můžete nám krátce představit sebe, svůj region a nosný produkt pro váš prodej a pro váš region? Můžu. Takže co se týká to, mé osoby, tak pracuji v Agrofinalu od roku 2003. 16. rokem pro firmu pracuji. A vždycky, co se týká regionu, tak region mám střední, severní Moravu a jinak zastřešuju celou tu Moravu jako celek. Co se týká produktu, nebo na co jsem se vždycky snažil zaměřit v tom svým portfoliu, tak snažil jsem se vytipnout nosné hybridy v tom regionu, které budou v tom regionu šlapat. No a tady stojíme u hybridu ES Yeti, který vlastně od roku 2016, kdy ho pozoruju v pokusech a vlastně prodávám ho na provozních plochách, tak vychází jako jeden z nejlepších hybridů v regionu střední a severní Moravy, konkrétně okresu Blansko, Svitavy, Šumperk a Olomouc. To znamená, Yeti bylo registrováno na Slovensku a my ho prodáváme na základě slovenské registrace, ale proč Yeti? Protože je to nejlepší materiál z pohledu krmivářského, to znamená škroby, stravitelnost a potom, co se týká výnosu zelené hmoty, tak je to absolutní jednička na trhu. Pane Střítecký, můžete nám krátce představit sebe, svůj region a krátce pohovořit o nosném produktu pro váš prodej a pro váš region? Děkuji za slovo. Já působím v regionu Střední a Jižní Morava. V tom segmentu teplé, řepařské a kukuřičné oblasti. A v mém regionu je nosný produkt ES Faraday. Je to takový typický představitel zenových kukuřic VFU 310. Je to novinka roku 2017, úspěšný rok vstup do roku 2018. A proč? Jednoduchá odpověď pro svůj výkon a kvalitu. Pokud mohu tento skvělý hybrid nějakým způsobem charakterizovat, tak začnu v podstatě rychlým bezproblémovým startem, bezproblémový přechod různými stresovými období, jako jsou chlady. Tento hybrid je výsledkem skvělého šlechtění skupiny Euralis Semans a to v podobě takové ikony Roots Power, která má za úkol vlastně vyšlechtit bohatý kořenový systém, který nám napomáhá právě tyto stresy překonat. Dalším skvělým fenoménem rostliny je stay green, to znamená dlouhozelená rostlina. Co nám vlastně přináší tento efekt? Přináší nám to, že ta rostlina vlastně je dlouho zelená, ten proces fotosyntézy probíhá podstatně delší dobu a i přenos těch asimilátů z těch zelených částí do zrna je delší, takže i ta biologická hodnota a kvalita zrna je podstatně lepší. Dalším fenoménem v rámci toho nového šlechtění je takzvaný tropical dent, kdy ta rostlina je dlouho zelená, jak jsem uvedl, a potom v závěru velmi, velmi rychlé uvolňování zrna, vody ze zrna, takže to zrno potom má podstatně nižší sklizňovou vlhkost a tudíž lepší ekonomika pěstování. Pokud se podíváme vlastně na palici, tak to, že se hodí na zrno, tak vlastně to spočívá mimo jiné v tom, že když ji rozlomím, tak takový charakteristický znak, velmi tenké kvasové jako řeténko, 16 v dobrých podmínkách až 18 řad, typ zrna zub, jo, ty zrna v době zrání vlastně se smršťují, vznikají meziprostory a vlastně přirozeně dochází k velmi dobrému uvolňování zrna.
Paní Tesařová, můžete nám krátce představit sebe, svůj region, v němž působíte a plodinu, která je pro vás zásadní v rámci diverzifikace? Takže jmenuji se Kamila Tesařová, působím v regionu východních Čech směrem od dálnice D11 až skoro k Mělníku. Je to od hor po úrodné Polabí, které bohužel pokulhává v současné době svým suchem. A co se týče diverzifikace, je to velká otázka, co bude důležité. Určitě budou důležitý kukuřice jako výživné plodiny pro bioplynové stanice a pro živočišnou výrobu, ale velmi se v regionu objevuje soja, která je jako bílkovinová plodina a bílkovinová základna pro spoustu podniků velmi důležitá. Letos máme v nabídce dvě, příští rok chystáme novinky, jako je ES Favor, který by měl doplnit sortiment komandoru a navigátoru a být větším oporou pro naše pěstitele. Pane Střítecký, můžete nám povědět něco o diverzifikaci kukuřičného portfolia v našem regionu? Děkuji za slovo. Pokud se týká diverzifikace při pěstování kukuřice, alternativu máme pěstování čiroku. Je to v podstatě teplomilná rostlina, kterou vlastně naši zemědělci, zákazníci využívají jako alternaci při pěstování senážního žita, respektive zaorávka vojtěžky a následné setí v měsících květnu a červnu, někdy v teplejších oblastech i v červenci, takže jako forma druhé úrody, zvláště potom tam, kde jsou velmi suché regiony, protože vlastně celá Česká republika se potýká se suchem, jak jistě víte, takže toto máme, jako, jak jsem uvedl již v úvodu, takovou alternaci. Jedná se o typ čiroku biomas, to znamená na organickou hmotu, určený především na výkrm bíků a jalovic, čili ne pro vysokoprodukční rodnice. Nicméně potřebujeme, aby půda byla neustále pokrytá, zelená a k tomu nám právě slouží tady tento čirok.